Sedni si a poslechni si příběh z podsvětí. Je to příběh o monstrech a lidském dítěti. O dítěti, které na mountě buď vylezlo a na vrcholku se do podsvětí propadlo. Kde to jsem? Je to sen? Podsvětí procházel syn krále a královny, podsvětí a zřejel nářky a plač dítěte. Spoustálí zaslechl bez váhání se k nářkům a plači rozběhl. Člověče, neplakej, nejsem zlý. Jen se podívej, zvedni se a pojď se mnou, vezmu tě za svou rodinou. Plynuly dny, týdny, měsíce a dítě a Azriel si začaly připadat, jako by byli sourozenci. Jako by se znali už od jak živa. Král s královnou tedy přijali lidské dítě jako vlastní a celé podsvětí se opět naplnilo nadějí a radostí. Jednoho dne však došlo k tragédii. Lidské dítě se otrávilo a pomalu, ale jistě umíralo. Nikdo nevěděl, co dělat a podsvětí znovu ztrácelo naději. Jen Azriel věděl. Cestičce s mrtvým tělem v náručí přišel do vesnice, do zlatých květin tělo šetrně položil, pronikavý lidský křik, hola.
Svých rodičů na prach se rozpadl.